Vítejte u videa, u kterého se naučíte, jak dělat tyto krásné náušnice. Budete potřebovat korálky, ukážu vám, jaký samozřejmě. Nit, taky ukážu. Potom jehlu a kupu trpělivosti, jestli tohle budete dělat poprvé. Tady vám ukážu postup, uděláte se mnou celý jedný náušnice. Budu dělat teda trošičku jinačí z průhledných korálků. A na Hero Hero potom uvidíte podrobný popis, ať už jako kolik kam, obrázek a i přesný počet třeba korálku a tak dále. Takže tady takový nástřel a pokud by se třeba potřebovali podrobně ještě všechno víc vysvětlit, tak najdete moje Hero Hero v popisku videa. A my teďka jdeme spolu na to. Doufám, že vám nebude vadit tady tohle moje prostředí, protože ty můj pracovní stůl už je trošku opotřebovanější. Ale tady teda vám ukážu, co budeme používat. Jsou to tady tyhle ty korálky, které jsou vlastně přímo určený tady na šití těchto korálků. Já teda mám tady v téhle butýlce, ale jinak ty korálky mám rozdělený tady takto. Takže tohle je škála mých korálků. Ty žlutý takhle, spousta těch žlutých je docela omylem. Ale my dneska teda budeme dělat z korálku průhledných, což budou teda tady. Tyto jsem vybrala, ty černý a takovou tu, což vám ukážu hnedka, co vlastně budeme teda vytvářet, takový ty tvářičky, ještě se rozmyslím, jestli budu dělat jakože růžovoučký anebo lesklý, ale vzhledem k tomu, že to je tady tahle průhledná, tak tam asi nechám ty lesklý. Takže tady bych vám chtěla ukázat další moje výtvory, třeba si je někdy můžeme taky spolu udělat. A co mám rozdělanýho, tak je třeba tady tahle náušnice, tam akorát je potřeba teda udělat tady ty tancourky. Vám s tím můžu ukázat, že toto taky ještě není dodělaný, ale druhá je už hotová. Mám i takovýhle různý komponenty, ale ty dneska třeba vůbec potřebovat nebudeme, protože vám ukážu, jak se dá taková náušnice udělat i bez tady těchhle vymožeností. Korálky jsou hlavní, ale potom tady mám teda tady tyhle jehly, dej si koupit takhle v setu a používám tady právě tuhle dlouhou měkkou, která je určená na korálky a to moje už je takhle trošku z ohla, takže ono to ničemu vůbec nevadí. Jo? Ona je to takhle tvárný, kvůli tomu, že právě se s nima takhle šije. A zůstane mi teda tady jenom tohle, kam si korálky dosypu. No a jinak teda vysypávám si korálky takhle do toho, tvořím tady z tohoto, nebo takhle to mám namíchaný přímo v tom vršku, jenomže to je fakt blbý, že vám to vlastně zůstane takhle namíchaný v tom vršku, musíte tam buď vysypat nebo rozstřídit, to se mi většinou nechce. No a takhle vypadá už můj plánek, ze kterého dneska budu tvořit. Je takový docela jako velký nástřel, ale já si teďka teda vysypu ty korálky do vršku, zbytek si nasypu semka, abych to potom tady toho mohla jenom přesypat a dám to takhle. Co se týče ještě nití, tak mám tady takhle schovaný tři, což jsou vlastně nítě, které jsou nylonové. A tady toho jsem třeba koupila normálně v galantérce. Jo, ona vlastně, myslím si, že se dá používat i na mé do šicího stroje. Tohle jsem si tehdy objednala z AliExpressu. Už mám doma fakt strašně dlouho hlasování. Ani jsem nevěděla, na co to budu potřebovat a nakonec jsem zjistila, že je dobrá na ty náušnice. Ale úplně tu nejlepší, kterou teďka používám, hnedka ukážu. Tak tady teda ještě vám ukážu, jaký mám různý komponenty vlastně přímo do uší. Dneska budu používat tady ten úplně obyčejný, protože pomocí tady toho košíček, druhý jsme teďka rozbili, tady toho jsou kulatý, lepší jsou samozřejmě ty s těma vroubkama tady, ale roztáhnu si tady toto očko a díky tomu teda nic jiného potřebovat nebudu. A mám tady ještě takový zpínání, to je ale potom lepší s tím komponentem, co jsem vám předtím kazala, že teďka potřebovat nebudeme. A to se mi platí i tady pro tohle zapínání. Takže teďka ale budu používat tady to stříbrný. Co se týče teda té nítě ještě, kterou budeme používat, tak je tady tahle. Za mě je to prostě nejlepší na korálky. Je to takový pevný. Dobře se mi s tím pracuje, dobře se to navlíká. Všechno možná. A říkala jsem si, že nakonec na ty tvářičky použiju tady tu honstu takovou růžovo-fialkovou, já jsem si říkala, jestli neudělám úplně takhle a tahle nádherná. Tahle je fakt krásná, takže to tam použiju. Abych vás uvedla tady do toho obrázku. Tohle už je to, co vlastně budeme dávat do spod. Tohle je jinačí obrázek, než potřebuju.
Ach, ta připravenost. Teď jsem přišla vlastně na to, že tady tohle to není ten můj náčrtek, ale aspoň vidíte, jak zhruba vypadá, když se něco takového načrtávám. A vzhledem k tomu, že ho tady nemám a prostě nevím, kam jsem si ho teďka schovala, tak si na pomoc vezmu tady už tu hotovou náušnici. A ještě to jsem chtěla ukázat, tak nejvíc používám na korálky, to je tenhle, to je ty nůžky plochý. Ten začátek je vždycky takový jako nejtěžší, protože samozřejmě těch korálek moc není v té ruce. Ale tady vlastně, když to teda, tady budeme začínat vlastně tady těma dvouma. A potom už se to bude nám zvětšovat jenom po jedné řadě. Většina těch náušnic, i to, co jsem vám tady před chvilkou ukázala, je takových, že děláte v tu řady jako kdyby po dvou. Jo? To bude docela zajímavý. Já jsem ještě nikdy nedělala tutoriál, takže trefit se do těch věcí a ještě abych kontrolovala, jestli jsem v záběru, tak to bude opravdu zajímavý. Takže když tak to trochu omluvte, do příště se když tak polepším. Mám tady teďka teda navlečený ty čtyři korálky a teď tou jehlou se budu dostávat do toho konce. Jo, ale jenom do dvou, protože chceme udělat čtvereček. Snad se do příště naučím pracovat víc s tou kamerou, protože já nevím, kam se mám fakt jako koukat. Takhle nám vznikne teda čtvereček a aby jsme ho měli hezky úhlednej, černá je tedy kraj, průhlednej je prostředek, takže to provlčíme takhle bílým. A já ty krajní dělám takhle, nebo teda krajní, celý ten spodek, aby byl pevnější, dělám tak, že vlastně to provlču na dvakrát. Jo, takže vlastně navlíkli jsme čtyři korálky a u těch dvou posledních se to provlíklo tak, aby vznikl čtvereček. No a teď teda budeme už pokračovat jenom ve dvou a protože je to teda duch, tak tady vezmeme další dvě průhledné korálky. Teď teda je budeme takhle předělávat k těm dalším dvou, takže úplně jako zkuste zapojit logiku, protože to celkem smysl dává, tak to provlečíme zase tím bílým. No, docela mě to tady rozostřuje se a zaostřuje, tak uvidíme. Opravdu, když tak omluvte, je to první video, ale samozřejmě, kdybyste cokoliv potřebovali, nebo vám jasný, pište. Zase jsem to všechno provlíkla dvakrát, takže vlastně jsem to provlíkla jednou, po druhé a skončila jsem tady takhle na vršku. Teď teda, když se podívám tady na toho ducha, tak on tam má teďka dvě černý, to jsou oči, takže si vezmu zase tady černou. Takže teďka jsem teda si vzala jenom ty dvě černý a zase to provlíknu tím bílým, protože logicky, když bych to třeba dala jako takhle, jo, a provlíkla to tím černým, tak už dělám úplně jinačí tvar. Ale my jedeme furt v té jedné rovině. Jo, takže teďka budeme mít dvě černý, dvě bílý, to jsme dali hnedka na začátek, takhle spolu do té čtveřice. Takhle se začíná každá řada, že jsou buď dvě vedle sebe, anebo takhle čtyři, jo. Další řadu už budu mít jenom dvě vedle sebe, protože, jak jsem říkala, tak ta další řada bude pokračovat jenom, ne takhle po dvojcích, ale jenom po jednom. Protože zase díky tomu se to tvaruje do něčeho jiného. Jo, nebude to pyramidka, ale bude to takový kulatý, protože je to duch. Jo, většinou ty náušnice se třeba právě tvarují do těch pyramid, nebo do toho trojúhelníku. Kdybyste se třeba zasekli a nevěděli, jako jestli jste to dvakrát provlíkali, tak ono, když se to takhle jak sobě natočíte, tak to tam vidíte, jo, že jsem to provlíkla víckrát. Teďka vlastně ty obrázky, co vy si tvoříte, většinou jsou takový, že můžete si vytvořit jakýkoliv náušnice chcete, že jo, když si je nakreslíte, začtverečkujete, to je takový nejlepší jako asi výraz pro to. Tak když si takhle jako kdyby začtverečkujete, tak většinou to vychází tak, že když byste to přepůlili, tak je to zrcadlově stejný. Jo, takže vlastně, když já teďka jsem tady měla takhle, akorát jsem to teďka udělala špatně. Díky tomu jsem zjistila, že jsem teďka udělala chybu, což je druhá jednoduchost,
že buď to takhle provlečete všechno zpátky, nebo jestli vám nevadí navlíkání jehly furt dokola. Teďka jsem to tady totiž provlíkla, že jsem to tam provlíkla ještě do nějaké nítě bokem. Ale nejlepší je jako samozřejmě vyvlíct jehlu a potom ty nítě vytahat, jo. Takže dá se to vlastně i, teďka jsem ukázala aspoň, jak se to řeší, jestli to povolí. A musíte samozřejmě přesně sledovat, kud máte nit vede. Každopádně teďka teda ještě udělám ty druhý oči, protože vlastně ty dvě černý na boku, mě trošku zmatlo, ty dvě černý na boku vlastně je ten kraj, jo, protože ten duch je vlastně jako v černým, je jako kdyby v temnotě, takže teďka tam předěláme druhý oči. Pardon, byla jsem mimo záběr. No, já jsem tam teďka zkusila dát trošku jinačí forma, teď možná trošku klepu, ale na to zaostřování, rozostřování to bude asi možná lepší, jo, teďka to tak nefokusuje. Takže se omlouvám za ten začátek, ale teď už to teda snad bude lepší. Můžete mě třeba dát do videa, pod video vlastně vědět, jestli vás hodně rozčiluje to, jak mám popraskaný ty prsty. Ale já kdybych na to měla čekat, až to budu mít hezký, tak to nebude nikdy. Takže jo, teďka vlastně teda vidíte, že pokračuju dál, takže teďka budu mít dvě průhledný a jedno černý. A pořád dělám to samý. No, to prostě furt prošívá. Protože chci navazovat dál, takže vždycky musím skončit tak, aby mě ta nit vydala samozřejmě od toho poslední korálku a ne tady od toho předchozího. Musím skončit tak, aby mě vlastně tam, kam chci nahoru jako pokračovat, tak tu nit tam musím mít. Takže tady vlastně tu nit mám nahoře. Takže já vlastně jsem si to otočila, protože jsem skončila takhle. Jo, jako jsem celou dobu tu nic tady tuhle jsem to měla nahoře, takže jsem si to otočila. A tady právě díky tomu, že toto já zrcadlově a není to nějak jinak, tak jsem to udělat mohla v pohodě. No a teďka, protože ta náušnička pokračuje teda už jenom tím, že se dělá to pořadě, což tady můžete vidět, že vlastně předtím to tady bylo takhle dvě pod sebou a teď jako pod sebou ty dvě nejsou, jo, jsou takhle do toho trojúhelníčku. Tím pádem vlastně, když si třeba budete chtít udělat nějaké nožnice, které najde třeba na Pinterestu, tak díky tomu poznáte, jakou strukturou se to dál pohybuje, to sešívání těch korálků. Takže my teďka si nabereme jednu černou a jednu bílou. Teďka už teda pojedeme jenom po jedné korálce a teď už je to jednoduchý, protože budeme navlíkat jenom samý průhledný a bude to pokračovat teda následovně. Vždycky do toho předchozího, když se na to jako podíváte blíž, tak tady vlastně už teda je to zabraný, tady je to volný, takže tady do toho volného to tak zapíchnu. Ona se tam takhle hezky přidá, ta korálka. A aby nám tam držela, já si budu muset dát novou nit, tak ji zase takhle provleču a takhle jedu dál až do konce. Teď tam mně dochází ta nit, tak vám jenom ukážu, jak to dělám já. Samozřejmě na každém videu najdete jinačí asi postup, jak tu nit třeba započít nebo tak. Ale já udělám jenom to, že vlastně, protože už to mám fakt krátký, já se teďka nemůžu trefit zase, tak to takhle zapošiju, jakože, a zapošiju to ještě tak a tak, vyvedu to tady tou černou a tam to ustřihnu. Já vlastně teďka to mám teda tady, ono se tady tohle se to teda strašně blbě stříhá, teď mě to snad ani nepůjde. Ale tady tohle je dobrý, když potom vezmete třeba někdy vám to trčí, tak vezmete klidně zapalovač a můžete to i tím udělat, jo? Že tady tohle se hezky zataví. Takže klidně takhle. No a teďka tam přidělám teda tu novou, chci vždycky přízi, ale nit, úplně stejným způsobem, že to tady zase trochu provleču, tady to vyvedu, abych to pak jenom zastřihla a mohla pokračovat dál. A tady s tím cancůrkem budu vlastně dělat úplně to samý. Tak, vlastně já jsem skončila teďka takto. Vidíte, že už se nám začíná rýsovat hlavička. Zase otočím a zase vezmu černou, bílou a budu pokračovat úplně stejně až do konce. Tak každou řadou je to pevnější a pevnější a já teďka opět budu pokračovat zase jenom černýma na okraji, s těma světlýma, bílýma, průhlednýma uprostřed. S tím, že teda ještě jednou zopakuji, ty krajní se dávají po dvou, pokud potom už pokračujete vždycky po jedné a končíte taky jednou. A vlastně ty první se takhle
krouží dokola, potom už jenom jednou. Zbývá poslední řada, to budou jenom černý. Samozřejmě pokud byste to chtěli trošičku ještě jinak, tak můžete udělat ty černý řady nahoře dvě. Tím, že uděláte zase třeba po dvojicích, anebo furt takhle ten jeden řádek, aby to bylo kulatější. A v té poslední řadě budeme předělávat tady to, bez toho aniž bychom použili kleštičky. Což je hodně jednoduchý způsob. Pokud vás nenapadáš teďka, jak tak zachovám, to ukážu. Teďka ještě dodělám tu poslední řadu, jenom černé. Takže já si teďka jehlou dostanu tady do prostředka, takže si to zase otočím a vrátím se tím způsobem. Takže to aspoň zpevním. A tak, kde to bude? Tady. Jo. Musí to být uprostřed, že jo? A nejlepší způsob je, že to prostě provlečete. A provlečete se tady do nějaké té korálky, tam, kde to chcete prostě zkrátka dobře mít. A teď to musíte jenom zapošít. Takže já se můžu hnedka tady tímhle s tím vrátit do té druhé tady. Musíme to tam upevnit, takže to provlečeme. Už to vypadá pevněji. Ale to teďka vezmu ještě do těch krajních trošku. Jo, abych tu sílu toho rozprostřela do prostoru. To jsem řekla dobře to větu. Snad mi ale rozumíte, já určitě věřím, že jo. A znovu půjdu přímo do toho prostředního, protože se proč jich tady je takhle pět. Provleču znovu ten, já nevím, jak vy tomu říkáte, mně se chce říct zobáček, jako jo. Zobáček to samozřejmě není, ale tímto způsobem jsem to tam upevnila, takhle tam může být. Samozřejmě, kdybyste chtěli, aby to bylo víc takový pohyblivý, aby se vám to na těch uších víc hýbalo, tak místo toho, abyste tady provlíkali takhle rovnou to zapínání, to jsem chtěla říct, tak můžete napřed začít provlíkat kroužek, jo, ten stříbrnej, a potom k tomu kleštičkama přidělat tady to zapínání. Ale já jsem to teďka udělala takhle. No a teďka teda jsem to už provlíkla dál a dostávám se do fáze, kdy půjdu dělat tu spodní část, takže já se provleču, jsem si přitáhla, já si provleču jít dolů, samozřejmě musíte dávat pozor, kde se vám zašmodrchává, no. A jsem znovu dole a teďka vlastně budu navlíkat tu spodní část, která vlastně bude vykreslovat dál ten obrázek. Popravdě, já jako kolikrát jsem si myslela, že už mám vychytrý takový to, aby se mi to nějak nekroutilo a nic, ale to prostě záleží na tom, jaký máte korálky, jak přesně jsou tvarovaný, tak dále, tak dále. Takže teďka vlastně navlečeme jenom černý a to vychází to tady na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. S tím, že vlastně my budeme dělat takhle do špičky a vracet se, díky tomu to vypadá víc jako duch. Jo, mohlo by to být i jako ale úplně rovný, to by se jako vůbec nic nestalo a někomu se to třeba líbí víc. Tak, já už mi mám teda 13 navlíklých a teď kouzlo je v tom, že vy takhle si odděláte tu jednu korálku a teď těch 12 provlečete až do vrchu. A tady, jak to vlastně, protože jsme tu první řadu měli po dvou, tak vezmu i ty první dvě a provleču to. Teď, jelikož hodně z vás určitě bude chtít, aby vám to takhle blembalo, tak se to prostě moc neutahuje, jenom se to takhle provleče. A potom, abyste mohli pokračovat dál, tak to provlečete hnedka tou druhou, nebo tím druhým sloupečkem, jo? A dostáváte se teda k tomu, že budete dál takhle vykreslovat, jo? Takže teďka tady vlastně máme průhledný, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 a dvě černý, takže furt 13. Navlečeno. Tady ty průhledny se nádherně lesknou, jsou takový unikorní. No, kdyby se ptali, co korálky, tohle jsou zrovna z tému.
Což si myslím, že moc lidí nebude chtít vědět, ale je to tak. Koupila jsem si bohužel z téhle stránky. No, furt to moc neutahuju, i tak vidíte, že mě to tady trošičku trčí, ale no, prostě jako někomu je to jedno, někdo to řeší. Ale zrovna ty tohle, jak je to malinký a krátký, kdyby byly jako delší, tak ono to je těžší a víc to bude táhnout k tomu, aby to viselo. Jo, ale tím, že vlastně ty nožnice jsou malý a krátké, samozřejmě si můžete udělat i delší, že ten duch klidně to bude mít dlouhý až sem. Jo, ale podle toho, jak každý preferuje nožnice. No, já mám třeba radši menší. No, teďka teda tady se nám tvarují ty tvářičky, takže dvě růžový. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bílých a 2 černých. Mám tvářičky, jsou roztomilý. Tady vlastně se byly 2 růžový, 11 bílých a 2 černý. Teď teda budu dělat 2 bílý, 2 černý. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bílých a 2 černý. No a tady už je hotový krasavec. Je to už potom zrcadlově, jak jsem říkala, takže jsem vám to ukázala akorát té pusinky. Od té pusinky už jedete dál úplně stejně. Takže tady tohle je výsledek na mě. Pokud se vám tady tenhle dušíček líbil nebo tenhle tutoriál, tak mi dejte vědět. Pokud mě neodbíráte, nesledujete, tak mě odebírejte, pokud se to ještě neudělali a třeba mě už znáte díl, nebo se tady naopak nový, tak dejte like, budu za to moc a moc ráda. Takže doufám, že jste byli spokojení, pokud chcete víc podrobných návodů, tak bude na Hero Hero a já budu moc ráda za jakoukoliv zpětnou vazbu. Mějte se krásně, pa, pa, pa a těšte se na podzim.